jenom loni venku patřili k nejhorším týmům. Přitom loni venku nastřílela jen 9 gólů, dostala jich 38, měla vůbec nejhorší obranu, co se týče zápasu na hřišti soupeře, a tady červená karta. Tak ani dnešní zápas na Spartě Příbram nedohraje v plném počtu. Radek Walter v 84. minutě viděl červenou od rozhodčího Pechance za dost zbytečný zákrok u rohového praporku. No, on si to tady dneska neužil. To tedy ne. A hlavně bude chybět v tom následujícím ligovém kole, kdy se Příbram střetne, jak už jsem říkal, rovnocenným protivníkem. No tohle je klukovina. Proč? Proč? Pro boha. A sestřelit takhle někoho u soupeřova rohového praporku, to ono by to nedávalo smysl ani u toho obraného, ale tohle je snad ještě horší.